Ty vole, tak já nikdy nebyl s holkou ani půl roku, ty vole. Aha, a s Bárou si byl jak dlouho? Něco přes 2 měsíce asi, ty vole. S Bárou si byli jenom 2 měsíce? No jasně. Aha. Ty jsi myslel dlouho? No, já jsem myslel, ne, že díl, tak když jsi z toho byl tak v prdeli. Ne, vůbec, tak já jsem byl z toho tak v prdeli, protože se mi prostě líbila, ty vole. A jak dlouho jsi z toho byl v prdeli, že? Dlouho jsem z toho byl v prdeli, vole, tak 3 roky asi, vole. Ty krá. No jako já není furt myslím, že jo, ty vole. Ale dneska ne. Když jste spolu byli jenom 2 měsíce. Cože? Když jste spolu byli jenom 2 měsíce. No já jsem prostě... Vy jste se ani neznali pořádně? Znali jsme se dobře. Jo? Jako, no já jsem k ní jezdil pořád, ty vole. Jako, ona bydlela sama. Takže spíš se ti líbilo jako to období v tom životě, ne? Že jsi žil takový jako jiný život najednou, který se ti líbilo. No jasný, no. Jasný, najednou že to dávalo smysl. Že jsem byl s ní sám, ty vole, že jsme byli spolu jenom, ty vole. Tak jsem se prostě, já jsem se do ní zbláznil úplně, ty vole, do Báry.